Někteří tvrdí, že čaroděj bez majestátního vousu není žádný čaroděj. Ale kde pak? Evžen Holobrádek je tedy pravda teprve učedníkem, avšak na kouzla a čáry má nadání jako nikdo jiný. Když proto jeho mistr padne zlu do rukou, vydává se na záchranou misi, při níž bude muset překonat nejednu malou i velkou překážku. A čaroděj Holobrádek je zábavná obsluhovačka, jež šikovně kombinuje sběr surovin, stavění i rozvoj herní postavy a doplňuje ji poutavý příběh ze života na první pohled obyčejného čarodějova učně. S Evženem zdoláte dohromady více než 40 úrovní na 25 různých místech, kde můžete sbírat artefakty a zkušenosti, jimiž mu pomůžete naučit se nové věci a připravit se na finální boj se zlem. Čaroděj Holobrádek to je zábavná hra pro celou rodinu s možností vylepšování herní postavy, sběrem materiálu a stavěním, 25 standardními úrovněmi a více než 20 alternativními. A navíc můžete získat kupou trofejí a cenných předmětů. Přejeme zábavné kouzlení.